Byl jsem odsouzený na doživotí za vraždy, které jsem spáchal. My víme, že se to neudělá, ale my musíme postupovat tak, jak je nám nařízeno. Já jsem taky dělal jiné věci, jo, ale dělal jsem nejvíc, měl jsem věci, které kolem mě neuměl prakticky nikdo. 10 zámků, které jsem viděl, tak jsem 9 let se otevřel. Měl jsem v Praze 3 byty, jezdil jsem v Mercedesu, neschovával jsem si, že jo? Kdybych z Mírova neutekl, tak se nikdy nikdo nezajímal o můj případ. Nikdy. Z těch dvou nejtů jsem to utrhnul, vzal jsem to a stočil jsem to do toho háku. Akorát, že jsem to dělal v rukách, místo, abych to dělal na kovadlině, že jo? Protože taky mám silný ruce. No, dělám si srandu. Všechno bez nářadí, on si, že nemá žádný nářadí, no. Nemáš nic, musíš jenom rukama, ničím jiným. Za tím cimbuřím byly takhle tři osnatý dráty. Za ten osnatý drát se ten jeden malý háček zaseknul, napnul jsem ten vlasec, tak teprve na to jsem přidělal já tenhle ten hák a na tom bylo to lano teprve. A potom lano jsem to spouštěl po tomhle tom vlasci až za to zábradlí. Za to zábradlí zajela takhle ta kotva, že jo, ten hák. Pak jsem to napnul, uvázal, pak jsem na to vles a sjel jsem dolů. Takhle na mě ten dozorce střílel z té levý strany, že jo. Já jsem skákal do tmy, já jsem neviděl, jak hluboko. Za tou betonovou cestou je plot potom. Ten tam v té době, když já jsem říkal, nebyl, protože se zrovna rekonstruoval, se vyměňoval. Ale ten se měl přijat až v pondělí a já jsem v neděli utek, že jo. No, ono to zní jako komedie, že jo, to. Ale tak to skutečně bylo. Snaživý vězni, který byli vedle takhle na té celé... Veliteli, veliteli, tamhle utíká, tamhle utíká! Prostě nemám rád prostě být v nějakým nepořádku. Ráno stanu, každý ráno vytřu podlahu, vezmu prachovku a otřu prach z televize a prach z toho, tam taková skřínka z postele. Čtu každý den se podívám na zprávy v televizi, na nějaký pořad, něco se podívám, píšu něco, jdu na tu vycházku, teď to cvičení a já prostě nestíhám. Teď jsem byl včera u zubaře a se mnou je 5 dozorců. Sedím na zubařském křesle, svázaný v medvědu, rozumíš, a zubař mě ošetřuje. Já jsem Superman, tam bych proskočil všim určitě, že jo. No, usměvný je to, jo. Usměvný. Ráno se najím, vyčistím si zuby, vezmu dentální nit, vyčistím dentální nití. Večer vezmu mezizubní kartáčky, vyčistím všechny mezizubní prostory, pak vezmu normální kartáček a vyčistím si zuby. Čistím si zuby tak dlouho, dokud po nich nepřejdu jazykem a smeknou se jako po skle. No to dělám pořád celý život. Jako. Když mi někdo tvrdí, že mi stačí se osprchovat dvakrát za týden, tak ať mi nevykládá nic o hygieně. Každý den přijdu z vycházky a první co je, tak se slíknu. Umeju se celý a vyperu si ponožky. Sportovní boty mám. No. Pak přijde jeden snaživý lídač takovej a prohlíží a teďko najednou zjistí, že tady takhle na tom jazyku, na tom vrchu, že to tam nepatrně píská. Tak projede a druhá to nedělá. Teď všichni, co jsou v té místnosti, tak to všichni zkouše a hledají to. A já říkám, co by tam mohlo být a co se dozvím? No mohla by tam být stočená diamantová struna. Rozumím, no tak co na to máš říct, jako jo? A říkám, tak tam šáhněte a uvidíte. Tak šahaj a nic nenašahaj. Přinesou mi ty boty zpátky, já tam takhle šáhnu a takhle tam bot, a je tam opravdu nalepená vevnitř, takhle nahoře na tom patře, je tam nalepená opravdu cedulka, která je na to, aby ty lidi boty nekradli, že jo? Je tam ten kód, který identifikuje právě, že to přinesou přes ten rám. Já se probudím a oni tam provozovali ty svoje homosexuální akce, které tam měli. Byli na to zvyklí a já jsem řekl, ale já na to zvyklý nejsem, takže ne. A oni na mě nastoupili a tam to skončilo tak, že všude opravdu krev na stropě, na zdech, všude a všichni. Já jsem pořád jenom já, jako nic jiného. Já jsem normální kluk, jako jsem byl, jako nejsem nic jiného. Tady říká jinak i po těch 14 letech, neztratil své charisma. Já nevím, líbí se mi nejvíce asi jeho tělo. Snídaní si dám jogurtík, prostě v poledne zeleninku, večer také dám si běh, takže bychom spolu klidně mohli běhat, cvičit. Aby ho nebolala ruka, nějak se tam musí to obšťastnit.
Když já se třeba podívám na tu Jižní Ameriku, jak oni je tam, jak je to tam hrozný, jak je to tam hrozný, co se tam děje, jak jsou tam přeplněný věznice a tak dál. Oni v té věznice se zbouřili, protože oni mají povolený sex se svýma přítelkyněma jenom dvakrát v týdnu a oni chtějí čtyřikrát v týdnu. No tak to je k pláči, jako jo. A já tady sedím ve vězení 15. rok a když bych chtěl mít sex s přítelkyní nějakou, tak mi to nikdo nechce povolit. Společná domácnost s někým, kdo by mi byl blízký, by pro mě byla postupem z toho horšího do toho lepšího. Vzhledem k tomu, že já jsem dělal protizákonné věci, no tak já jsem nikdy nechtěl dopadnout tak, abych šel do vězení a měl doma děti. Že? Tak já cítím to, že degeneruju tady, víš. Já si myslím prostě, že mi ubývá slovní zásoba, že prostě blbnu. Protože bohužel jsem mezi blbcema. Chci se dožít toho, abych se odsud mohl dostat a ne abych přišel ven a tam se šel oběsit, protože už jsem taková troska, že už ani nemůžu teda v normálním životě jako fungovat, že jo. Kdybych dneska věděl, že tady mám zemřít opravdu stářím, tak naprosto s plným vědomím říkám, že se okamžitě zabiju, okamžitě. Nečekal bych ani den navíc. Jedni utíct, já to jinak nevidím. Jako.